Dobrý večer a vítejte na naší live penalty stage. Dneska vysíláme opět z Prahy a budeme hrát hru, která se jmenuje Live Penalty. Minulý týden jsme měli na našej stage a brankáře, který přiletěl k nám až z Milána z Itálie. Dnešní event je hodně speciální, protože budeme testovat něco, co jsme tady předtím ještě neměli. Budeme mít dnes společně s živým brankářem ještě dva influencery, dva youtubery, které možná dobře znáte z toho, že hrajou FIFU a streamujou ji na YouTube. A dneska budou hrát s váma a postaví se proti našemu brankáři. Teď už se ale pojďme představit dnešní hosty, dnešní rivals, dnešní competitors. Dva kluky, který se postaví proti sobě, dva kluky, který možná dobře znáte z internetu, protože vás baví tím, že streamují FIFU a dneska se postaví proti reálnému brankáři. Já už bych na stage chtěl a přivítat a Mixako a Gudu. Myslím, že by nás měli jako slyšet. Ano, pánové, slyšíme se. Ahoj, zdravím, zdravím. Dočko. Děkuji, že jste se k nám připojili, teď už byste měli kluky i vidět. Já se vás rovnou zeptám, já jsem už několikrát zmínil, že jste velmi známý tím, že streamujete FIFU. Na jaké verzi FIFA jste začínali? Tak já jsem začínal na FIFA 9, to byla moje první FIFA a pamatuju si, že tehdy jsem ji dostal od rodičů a byl to můj sen prakticky tehdy dostat FIFU, abych si konečně mohl zahrát fotbal nejenom na hřišti, ale i na počítači. Předpokládám, že jsi začínal na počítači, tenkrát ještě, že ty konzole speciálně v České republice tolik nefrčely. Bylo to na počítači? Já jsem na PlayStation ani na Xbox. Já jsem ani možná nevěděl, že to existuje. Tehdy jsem fakt jel na počítači, ještě na notebooku starým takovým. Takže sotva to jelo, ale jelo to a bavilo nás to. Gudu, jak to bylo u tebe? Jak ty jsi začínal? Já jsem začínal na FIFA 04. A já mám na to takovou jakože docela dobrou vzpomínku, a to v tom, že i ta nejlehčí obtížnost pro mě byla strašně těžká, takže jsem musel hrát jenom na tréninkovém hřišti tréninky, protože tam z nějakou důvodu to bylo ještě lehčí a stejně jsem měl problém dát góla, takže to je takový můj začátek ve FIFA úplně. Já ještě předtím, než se pustíme do úplně první hry, tak bych chtěl přivítat na stage našeho brankáře, který dorazil až z Ústí nad Labem, jestli se nepletu, a jeho jméno je Marián Tvrdý. Mariane, já tě zdravím. Ahoj. Vítej na naší live penalty stage. Ahoj, ahoj. A my jsme hrozně rádi, že jsi tady. A teď jsem se kluků ptal na to, kdo byl jejich nejoblíbenější hráč. Je někdo, koho ty uznáváš, nebo proti komu bys ty chtěl chytit penaltu? Já proti komu bych se chtěl? Asi určitě Ronaldo by to byl. Ten má docela... A Ronaldo střílí hodně rychle. My jsme si někde hledali, že střídáš nějakých 120 km za hodinu, možná i dokonce víc, když střílí. A měli jsme tady na stage taky Jakuba Jankta, který se hodně často potkává Ronalda v sérii A. A říkal, že je to docela šílený a nedá se bránit. A těch 120 km je hodně šílených. My dneska budeme střílet 90 km v hodině, takže o něco méně než Ronaldo. Ale doufám, že se postavíš naší mašince. Takže teďko tě tady necháme osamoceně. Já se půjdu přesunout do svojí vysílací boudy, připojit se ke klukům a my začneme první hru. Takže já poprosím režii o první odpočet a měli bychom vidět první countdown a začneme s naší první hrou. Teď je ten čas, kdy se připojujete do hry. Už vidím, že z 584 hráčů máme 439, kteří se připojili a budou začínat v prvním kole. Tak kluci, vy poprvé hrajete tuhletu hru taky, tak se na to soustřeďte. Teď by to mělo být hodně jednoduchý. Vidíme všech a 450 hráčů a vidíme i vás. Jdete oba do pravé strany a uvidíme, jak vyzveme dnešního brankáře. Důležitý je, a tohle to teďko řeknu, jak hrajete tuhletu skillovou hru, protože jak půjdeme dál, v každém kole budete mít možnost získávat víc a víc bodů a víc ovlivňovat, kam ta střela půjde. Stejně tak, jak jste teďko šli oba do pravýho rohu a skórovali jste. Tak, a vidím to, vidím, že máme hodně hráčů v zelené zóně, to znamená, že všem zeleným se dneska, nebo ne dneska, v tuhletu chvíli připisuje jeden gól i vám. A máme hodně hráčů, kteří nám postavují. 383 hráčů, kteří jdou do dalšího kola. Už je vidíme vyskakovat na našem LED panelu. Mixako jde doprava, čekáme ještě, kde bude Gudu, nebo jsem ho možná, já jsem ho minul. Ano, já jsem na levo. Ty jsi na levo, takže ty... Aj. Takže...
A teď uvidíme, kam půjdeme. Záleží, jak se zahráli hru, ono v prvních kolech. Jde to přímo prostě a dali jste mu šanci, tak tohle byl jasný save. A budeme eliminovat skoro 30%, takže uvidíme, už začíná, brankář už nám začíná poskakovat, tak už se rozjíždí, ale nehodil Tigra tady o tom. Když tady byl Jakob z Itálie, tak tady lítal levá pravá, ale taky vždycky, každý to chvíli trvá, než se trošku a rozcvičí. My jsme na dnešním eventu měli mít Ondru Kočího z Příbramy, který už tady byl dvakrát a dobře už ví, že do každé střely musí jít úplně po hlavě. Marián dneska chytá úplně poprvé, tak uvidíme, jestli se mu to podaří rozhýbat velmi brzo. Jak to teda zatím vypadá? Takže vy jste oba skončili se dvouma gólama, vidím, že Michal má 45 bodů a Gudu 43, takže Michal je zatím o jeden krůček trošičku dál. To beru jako vyrovnané, nevím. A jeden, jak si zahrál tu skillovku, takže to je ten počet bodů. Teďko, Marián zasáh, tohle bylo hodně hezký. Teď brankář se jako ohlíží a uvidíme desátý kolo a je to jasný gol. Já si myslím, že teď se brankář rozlížil a čekal na to, jestli to bude gol nebo ne. Fantastický vítěz našeho prvního kola. Podíváme se na leaderboard. Adam Potter číslo 2 a Námerská číslo 3. Fanda 7 gólů. Tak ten, musím říct, že Fanda vám jako ukázal, jak tuhle hru hrát. 7 gólů z 10 kol. To je docela borec. Počkej, já se podívám se Fanda. Tak komu fandíš z Fanda? Podíváme se na to. Hele. Fanda Studnič píše Sako. Easy. Takže Sako. Potřebuješ někoho svého tady jako do příštího finále, co to ne? Hele, já si myslím, máme tady 566 hráčů, pojďme se podívat na další hru. A Niem se ptá, jak to funguje. Tak teď byl ten čas na to, abyste se přihlásili do hry. A teď už hrajeme naši první hru. Zaměř někam do brány a ve chvíli, kdy vidíš ten kruh, který se roztahuje, tak se ho snaž trefit, když je nejmenší. Tím docílíš toho, že zamíříš velmi, velmi přesně a podaří se ti přetáhnout ten průměrný target, který uvidíte teď právě v aplikaci, tak se ti ho podaří přetáhnout větší silou. Je to hlavně zná na těch dalších posledních kolech. Teď Marián neměl zase žádnou šanci. A prošlo mu to pod tělem. Tak tohle to bylo hodně těsně, já doufám, že jste bodá ve hře. Ale už jde vidět, že se rozkákává, že už se víc padá na ty balóny. Už to začíná trošku, konečně. Oba jste ve hře, koukám, oba po jednom golu a oba po 13 bodech, takže... Minule jste skončili docela brzo, tak doufám, že se teď dostanete mnohem dál ve hře. Ale je to přesně tak, když budete motivovat ty vaše podporovatele, abyste šli do stejného místa, tak si v podstatě můžete s tou mašinkou dělat, co chcete a bude se rozhodovat potom o těch neancích. Tohle byl jasný další gol. A nahoru Golmat nás neuslyší, jo? Golmat bohužel dneska vás ještě neuslyší, na tom pracujeme. Takže jestli se tu sejdeme za 3-4 týdny, tak si dáme takový slib, že by vás Golmat už měl slyšet. Hlavně můžete Golmana trošku pošťouhnout taky, on nás teďko chudák neslyší. Já si většinou vlastně stojím na stage před brankářem a mluvím s ním, takže pro něj jednodušší je to přenášet ty emoce z té hry na něj. Dneska je tam trošku chudák osamocený, ale uvidíme, co se stane teďko. Se snaží se jít doprava, doleva a je to gol. Abych to vysvětlil, my máme velmi ostrý světlo pod tou mašinkou, aby neviděl do toho. Vy vidíte ze zádu z té kamery, vlastně vidíte ten míč a jak se ten stroj hejbe, ale zepředu opravdu není vidět do toho stroje. On vidí, že se tam něco hýbe, to znamená, že on jde doleva, doprava, zkouší to, ale ta mašinka ho většinou dost snadno přechytračí, takže... Ale uvidíme. Maty Hajlek, Andrej Rumančík, tak schválně. A kdo z nich prodal šeku? A tohle byl super gol! Super gol v 9. kole, máme jednoho vítěze a to je Honza Hubka. Honza Hubka jde do finále, zahraje se u nás jackpot. Honzo, teď ovládáš mašinku jenom ty. Jseš posledním hráčem v této hře. Dej nám potom vidět do chatu, jestli máš radši stranu levou nebo pravou. Michal versus Gudu. Honza Hubka jde do pravý strany, tak schválně si zamíří. Můžeš i minout, jo? Tohle je hodně nebezpečný v tom posledním kole, můžeš trefit úplně mimo. Tak schválně. Honza versus Marián.
Marián už zkouší levá, pravá, kam to půjde, kam to půjde, jde to po zemi a Marián to trefil. Je to save. A to bylo hodně, hodně blízko. Honza Hubka odchází s 16 lifecoinama, ale přesto vyhrává 6 gold. Měli bychom vidět odpočet každou vteřinku, už ho tam máme. Tohle bude velmi rychlý. Prvním hráčem, který bude střílet, je Michal. A Michal má šanci navýšit svý skóre. Tak uvidíme, co se stane teď. Michal versus Marián v našem VIP duelu 17 minut. Je možný, že jsi minul Michale teďko, nebo to byl jenom misklik? Nebo to byla, nebo to... Ne, já jsem kliknul doleva nahoru, akorát mi to nedalo tu možnost to tam timovat, tak teďka nevím. Tak to možná refreshuji svůj prohlížeč, ale tak si dal možnost Pavlovi teďko střelit gól a dotáhnout ho o jeden gól, jestli se to povede, tak uvidíme. Pavel každopádně hraje a střílí docela zajímavě a nedává a dotahuje se o jeden gól. To se dalo říct jako... No, tak to bude zajímavý. No, hezký gesto, Pavle. No, bylo jak jsem to vystřelil, tak mi napadlo, no mohl jsem to zakopnout třeba na crossbar, jakože si zahrát, nebo něco podobného, ale až jsem to odklikl, bohužel. Takže teď to už je to jenom o dva góly. Tohle to míření trošičku těší, teď jdeš hodně k tyči, Michale, já myslím, že jsi měl docela štěstí, ale tyjo, skoro tě vychytal. Marián tě skoro vychytal, ale ten gól si nakonec vzal. Safe? No počkat, ale. Teďko nevím, proč se tam ukázal safe, ta hra tě vyloženě nemá ráda. Tak tohle, co se to sakra děje, takže Michalovi se to rozsypává pod rukama a když střílí a dává goly, tak mu hra nechce goly uznávat, tak to já si budu muset promluvit potom s developerama, nevím, co se přesně děje teďko, a tohle to byl krásný gol, Pavel se dopahuje. Kluci, tohle není, neberte mě špatně, tohle není ta cesta, jak jsme to chtěli hrát, ne přesně takhle, že bychom Pavlovi nadržovali, ale Pavel ve VIP duelu... Ale já to dorovnám, můžeme to domluvit nějak, jo? Pavel vede 2-0 v našem VIP duelu. Uvidíme, jdeme do velkého finále, poslední dvě rány, že bychom skončili remízou aspoň ve VIP duelu, tak to uvidíme, Gudu. Nebo je to poslední rána, tohle je poslední rána, desátá rána. Tak tohle by mohl být závěrečný gól. A není! Ty kráso, cože? Cože? A je to další save. Tak to je neuvěřitelný. To jsem si garantovaný gól, jako. To je neuvěřitelný. Takže 2-2. Takže dnešním vítězem je Michsako, dámy a pánové. A z 19 góly porazil Pavla, porazil z 16 góly. Já vám všem chci moc poděkovat za to, že jste se dneska účastnili, bylo to super, měli jsme tu přes 600 hráčů v tom píku, což bylo neuvěřitelné, to je přesně to, co jsme potřebovali vidět, to je to, co jsme potřebovali testovat. Tak jo, tak já vám děkuji všem, hezký zbytek večera, uvidíme se zase při dalším eventu, díky moc, mějte se. Ahoj, čau. Ahoj.